Ahoj, vítám vás u nového videa. Ještě než začnu s receptem, ráda bych vás pozvala tuto neděli 3.6. na Food Blog Market, na kterém budu. Takže se tam můžeme společně potkat a můžete i ode mě něco ochutnat. Odkaz na událost vám dám dolů do popisku videa. No a teď už na tu domácí granulu. V misce si smíchám 200 g rozmixovaného manga a 30 g kokosového tuku. A teď už do směsi přidám semínka a oříšky, které jsem doma našla. Já přidám 30 g sezamu a 50 g slunečnice. Myslím, že tady se meze nekladou a přidejte vše, co máte rádi, co se oříšku a semínek týče. Našla jsem i zbytek vlašských ořechů, tak je tam lehce pokrájím. A přidám i 100 g pokrájených mandlí a 100 g kešu. Pokud trváte pouze na paleo granole oříšku a semínek, přidejte klidně víc. Já jsem doma našla jáhlové pukance a přišlo mi škoda je do granoly nepřidat. Granulu si rozložím na plech s pečícím papírem a rovnou otestuju dvě varianty. Jednu půlku posypu s kořicí a do té druhé půlky nasypu lžíci kaká. Popravdě ta skořicová varianta nám doma chutnala nejvíc. Když mám všechnu granulu na plechu, dám ji do vyhřáté trouby na 150 stupňů a nechám ji tam necelých 10 minut. A během toho granulu párkrát promíchám. Nakonec přidám do směsi sušené ovoce. Mám tu 40 g biokokosu, 100 g pokrájených švestek a 100 g rozinek. Pěkně promíchám a vrátím ještě tak na 5 minut zapéct do trouby. Upečenou granulu vyndám z trouby a nechám ji úplně vychladnout. Párkrát ji promíchněte, ať se nezapaří. No a studenou už ji jen přindám do nádoby. U nás doma nevydrží déle jak 2 dny. Nezapomeňte se taky podívat na informace o Food Blog Marketu, které jsem vám dala do popisku videa. Ráda se tam s vámi uvidím a taky se na vás budu těšit i u dalšího videa. Mějte se krásně.